Jestli se změní něco do druhého poločasu, to uvidíme za maličkou chvilku. Teď posíláme slovo na Kavčí hory. Ale oni by to tam chtěli dovíst na saních. No, ty, ale to je... To by řekli trénou, oni vůbec střelbu, ty. Třeba jí mají zakázanou od doktora, nebo já nevím, ty. To jak jsi to říkal, jestli vymění všichni balóny, jo, no to je, ty, to se stáhnu i já ještě, jo, tady skončím, nedebuji napadat a stáhnu se a půjdou proti 10 hráčům. No, místo, aby udělali kolmici jednu, překonali aspoň ty první dva útočníky a potom prostě začali hrát. Ale oni potom, když už takhle hrajou, tak si všim, že oni fakt stojí. Stojí. Oni jak mají kolem sebe ty obránce, tak neví kam se hnout, co mají udělat, ale tam není, že by se skřížili nebo něco, ale... Teďka jsem se koukal skválně, jak šli ze hřiště, jo. Ten se směje, ten malej černý, jo. On jde s tím Boleslavákem, já bych byl na straně, a on s tím Boleslavákem jde a směl se, kam půjdem večer, no, nebo co děláš zítra ráno, no. Tady jsi, vole. No, přesně, no, relax, vole. Odpočít si moc se nám, zítra máme zápas, vole. Tak, ale takhle se hraje o záchranu Boleslavy. Jo, kdyby jel do Ostravy, kde na ně budou hulákat chachaři a tohle sto, jo, nebo já nevím kam, ještě do Brna, jo. Tady ještě nikdo není, tyvo, tady no. Je ticho, nic se neděje. Tady je ticho, tyvo. Přesně, no, tamhle ty akorát si blbnou, no. Ale, tam prostě to co máš říkat, tvoje, co ale díte, já už jsem chtěl říct, že jim chybí Řepka, tyvo. No. Aby někoho přejel, aby někoho sezval, oni se nic neřeknou. Po tom gólu přece Hubáček musí jít po čtyřech a já musím sypat tak malýho kluka, tyvo. Oni si nic neřeknou, vole. Všichni jsou hrozný kamarádi, vole, a nebudeme na sebe zlí, vole. Tam musíš i vidět někoho, jak někdo někoho řve. Oni ten Kysel už je, ten, který vždycky měl pěnu, tak je nefůl. No ten dneska nehraje vůbec. Tyvo, co pak s tím se dá hrát liga s tímhle tým klukem teďka v osestu? A naopak jemu to uškodí, vole, protože se všichni zapamatujou, že nastoupil. To bude student nějaký, ne, určitě nějaký školy. Jo, můžeš dát do mančaftu, když se mu daří, no, kdy mu tam někdo na Semíru něco před bránu, ano, že jo, on to tam trkne a vymalováno. Když jsou všichni rozjetý. Ale on furt hraje zádama k bráně, on na to je pomalej ještě, že jo, takže... A jemu to pak uškodí v tom, že si lidi budou pamatovat, jo, to je ten jaksi nekop v Boleslavě, no, ale už ho nestavte, vole. No, tak to je, vole, ten Petruk se zbláznil, vole. Když tam má to Zákostelského, který už chvíli kopal, vole, no, tak proč ho nepostaví? Navíc on je vysoký, jo. Proč je teda, ja, tak když už je tak, ať tam na tu lavičku dají opravdu ještě celý Bčko, no. Proč je, jsou na lavici, to mi nikdo nevysvětlí, proč jsou na lavici. No, to je těžký, vole, těžký. Na poloviční prémie, nebo na co, já nevím, no tak. No, ale ono to něco takového v tom bude, ty. No jo, tak kdo jim udělal ty smlouvy? Karel Zoltán. Takovýhle smlouvy, no. Jo. No, to... to je právě v tom, proč je Sparta před ním, jo. Ta hra je mizerně třeba, ale tou silou, jo. Ten Kucka, ten se zblázní v tom středu říct, on to tam porazí, hlavičku, všechno. No, ten černý vepředu taky, že jo, to jsou takový... No, nebo ten Kušnír a tyhle ty. No, ale ukaž mi na někoho. Pádek nezaskočí, vole. Ale hlavně on to má před očima ten frajer, vole. Chápeš to? Včera to samý, vole, ty Plzni, jak to tam neuznali, ty. No to je strašný. Bych se posral z toho, ty. Co to je za gol? Tam naskočil do toho, ty. Co to je za gol? Hezky, tak už má jenom 6 do stovky. Ty vole, hrada 10 bodů. 4 zápasy, 10 bodů. No jo. Ty vole. No, zasunul ho tam. Neviděl jsi na tom internetu, co udělal ten arabský kluk? Prosím? Na internetu teď běží... No, viděl. Ten brankář. No, ne ten brankář. To je kluk, to se dá nějaký pohár arabských emirátů, něco takového. A oni vypadli, vole, protože frajer, vole, už obešli všechno a byl úplně sám před prázdnou bránou, asi tak metr před čárou, naprostřed chudý brány. Jo, viděl jsem to. A kopal levou do tyče. Viděl jsem to, on to dal šajty. No ale ten brankář, jak si šel pro ten balon za bránu a on mu to tam spadlo.
To je strašný. To je strašný. No. 35 roku. No. Teď ho vzal jenom táta, protože v té Regině nekopal skoro celou sezónu. No tak udělal smlouvu jako kráva. No. Sedí na lavici, ale bude sedět ještě rok a půl, takže mu to vyprší. Do Slovanu už ho nikdo neveme, že? Za tátu, že nejsou blbí. Proč jsou ty frajeři tak dobrý? Proč se nenatáhl na to Slovensko teď, vole? Proč se sebou nezal, vole? Jsi viděl, že to žádná sláva není, vole. Oni prý budou platit ještě penále, jako z těch, co nikomu nedají nic, jako tak Zlínu za toho Čelůstku ještě nezaplatili. Ještě jednou dnes vítejte na stadionu v Mladé Boleslavi, kde zatím domácí vedou díky brance Procházky ze 7 minuty 1-0 nad Pražskou Slávií, nad kterou se stahují mračna.